Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. Dnešní záznamy budou pouze dva a jeden z nich bude z ABčka, z arkádové hry, pozemní hry, a druhý bude z RBčka, letecká hra. Nelekejte se té arkády, já vám to vysvětlím, proč jsem zcela mimořádně právě tohle zařadil. Takže nebojte se, těšte se. Já neříkám, že ta arkáda bude něco jako hezkého, ale uvidíte prostě, proč jsem to zařadil. Budete překvapený. Tank Tigr nemusíme určitě v žádném případě představovat. To, že jsme v arkádě, to asi za chviličku poznáte i sami, protože ty tanky se samozřejmě v arkádě pohybují jinak. Jsou rychlejší, lépe se otáčí a podobně. Hráč Slepejšek 33, tak já myslím, že už jsme se s ním setkali. Ale přátelé, to, co ve své podstatě krásná hra na mimochodem, tak tohle video mě poslal syn tohoto hráče s takovou, abych tak řekl, s takovým dodatkem, jo. Tátovi je 44 let, ano, slyšíte dobře, 44 let, a víš, jak on na tom asi tak může s těma hrama bejt. Tak tohle, přátelé, je ale normální podpásovka, to je otřesný. Chudák chlap, jo, tak jemu je 44 a to znamená jako, že to prostě, to už má za sebou vlastně v podstatě a hraje ze setrvačnosti. No, synáček pacholek, jako jo, takže, hajzl jeden. takže, pokud se otec bude dívat, tak samozřejmě pozdravujem, 44 let, nic si z toho nedělej, to není žádný věk. Já znám chlapa, kterému je 650, je naprosto normální, tě upozorňuji, má ženu, děti, vnuci už tam jsou, jo, chlastá krásně, kouří, šuká taky pochopitelně, ale že by nebyl normální a že by jako nějakým způsobem to hraní ho nějakým způsobem, ne, je to úplně normální. Vůbec nic si z toho nedělej, dokonce mohu prozradit, že i můj vlastní otec, kterému je 660 let, si také občas zahraje, sice nehraje tohle sto, ale hraje takové hry, kde se musí používat teda vysloveně mozek, to znamená takové ty hry, které jsou opravdu na přemýšlení, tak to mu se občas zahraje, ale jenom občas. Tak, my se půjdeme teďkom věnovat tady Slepejškovi. Viděli jste, že první hrča, kterou dal, tak hned trefila naplno. Teď se mu povedla krásná další rána. Ono, ABčko, pozemní jednotky, takhle budeme se bavit. Tak ABčko, pozemní hry se hrají úplně jinak než RBčko. Tady vidíte, že ve své podstatě všichni jsou zakuklený. Hezky. Jsou prostě a zkrátka zatáhnutý co nejvíc za šutrákem, aby toho co nejméně vykukovalo. No a snaží se jeden druhého přechytračit tím, že prostě po sobě takhle střílej. Je to taková přestřelovaná kdo z koho. Jasně, někdo se může, už to řeknu blbě, ušklíbnout a říct, no jako debilita, ale může a nemusí, že jo, to prostě záleží na každém hráčovi, co ho prostě baví, a jestli slepej, že prostě baví hrát ABčko, no tak ho baví hrát ABčko a tím to zvadlo. Zatím to má tři kousky, tady vidíte, že, tady dostal Tigra. Tady vidíte, že Tigr, musím se přiznat, je schopný tank i samozřejmě na ABčku, kdy ve svým podstatě se zakempí, zatlačí se, no a ve svým podstatě můžete do něj střílet, jak zmyslí. Stačí, když se trošku nauhlujete, si myslím, a ten Tigr bude prostě dávat dost hrozný rány, protože ta 880, když se fakt dobře trefíte, tak prostě zničí cokoliv na jednu ránu. Flesk, viděli jste, krásně, přesně přes ten poklop řidiče, tak ten jí teda tam slíznul velice solidně, no a poprdeli to, že máme pátý kousek. Co se mě naopak na ABčku jako nelíbí, tak jenom zásah, i když koukám, že ji tam slíznou opravdu dobře, tak na ABčku se mi nelíbí právě to, jak je to hodně spojený dohromady a je tam velký rozptyl toho BRK, když to řeknu takhle, tak to se mi jako moc nelíbí. Nelíbí se mi taky
musím se přiznat, ta pohyblivost tanků, a je úplně jedno, jestli máte Tigra, anebo KVčko, nebo ISko, anebo naopak T-34, tak prostě ty tanky prostě jezdějí jak zběsilí a ve své podstatě jsou ty jízdní vlastnosti prostě velmi, velmi podobné. Tady vidíte, že tým modrých začíná zabírat toto Ačko, takže vypadá, že dobrý. Jinak já mám v práci taky kolegu, ten je ještě starší jak já, tomu je kolem 50, nebo přes 50, taky hraje ABčko, jo. Takže v pohodě, v klídku, sice on o sobě úplně fantasticky říká, já jsem taková kráva lama, že to vždycky není, no ale to je jedno, prostě no, tak se zahrá. A, bombičky padají. No jo, bum, bum, bum. No jo, ty jsou velký, to bude rána. Naštěstí mají velké zpoždění, takže stačíte odjet. Takže se nestalo vůbec nic, zaplať pámu za ty dary. Já musím se přiznat, že ABčko už ne. Nebudu ho hrát, nelíbí se mi to. Nemám ho rád, ani tanky, ani letadla. Letadla si zahraju v ABčku jenom v tom případě, že bych si náhodou prostě zapnul ty zlatý bitvy a musel bych mít ty tři sestřely, tak to jako jo, ale jinak ne. I zlatý, o zlatý goldy prostě hraju normálně klasickou RBčko a kaknu na to. Nemá to vůbec význam, teď jsem hrál naposled v RBčku o zlatý normálně klasický o těch 500 a úplně bez problému se mi to povedlo i s kolegou dát prostě během 11 her, čili z těch 10 nutných jsme 10krát vyhráli a jednou jsme prohráli, takže to byla paráda a mimochodem létali jsme to za Američany na 3. ranku, takže úplně v pohodě to šlo. Samozřejmě Tiger a Cromwell, no, tak tam je to asi jasný, no, bohužel. Tam pochopitelně je to hotovka, no, 7 kousků. Musím se přiznat, že 7 kousků na tomhletom ranku v ABčku není vůbec špatný výsledek, si myslím teda já. Když to vezmeme ještě kolem a kolem a nemáme, nebo nemá hráč slepejšek ani jednu smrt zatím, jo. Sice je rozstřískaný, velice hezký, ale no, vidíte, že blatník chybí. Tak ale jako i to já považuji za velmi solidní výkon. Takže jako nakonec, proč ne? No. Já se napiju kavča. Na co se určitě těším, tak protože sklanu TGM mi přišel záznam od Namara. Tak jsem na ně zvědavý, protože na Maru vím, že ten má kvalitní, takže to bude zábava. No a my si počkáme, přátelé. Tak jsme se dočkali, podívejte se, chudák Churchill. Ou, jenom zásah, jo. Já myslím, že v tomhletom úhlu ten Churchill asi moc šancí nemá, ale zvencnu ho tam posádkáře. Prekérní situace, plesku. Tak tam je asistence, nevadí. Vlevo bude T-34. A já, krásně hoří. Jo, nahoře je KVčko. A to asi nebude vidět, nebo bude vidět blbě. A jo, už se na něj zaměřuje. Nevím, jestli ho takhle dověžili na jednu hrču. A asi ne, a teď se ještě ke všemu otočil. Ne, šlo to úplně mimo. Ou, tady je Sherman, dokonce dva Shermany, plesk. Hned vystřelili oba dva. Teď už to nabíjení bude probíhat asi pomalej, protože evidentně posádkaři jsou vytlučený. Takže to už bude horší a horší. Ke všemu vidíte, že má tulipán tady z laufu. Takže já se obávám, že ho postupně tady uhlodají a ještě D5, ta by mohla i na jednu ránu dát, jako bez nějakých problémů. Ne, teď už to šlo mimo. Pravda je, že takhle se sbírají bodíky jako docela solidně, když se do vás střílí, tak vám nabíhají body docela slušně. Jediný důvod, proč do sebe nenechat střílet, obzvlášť když máme Tigra, že jo. Ten Tigr i v ABčku si myslím, že vydrží dostatečně velké množství ran.
Takže jako je to paráda. No, my se zase počkáme. Tak, Slepejš už se konečně rozhodl, že pojede, má opravený kanón. Tak jsem zvědavý. Blesk! Zásah jenom, jo. Vzalo mu to dva členy hned na tu jednu hrču. Tady je zašitej další šermy a číhá. A nahoře stále to kávečko. Oh, tak nakonec. Dostal chudák malej. Popravdě, tyhle ty šermeny, jako v RBčku, se musím přiznat, že nejsou nic moc. ABčku nevím, nehrál jsem s nimi, takže a asi to bude hodně podobný, i když tohle to bylo už ještě ta krátká verze. No, takže koukám, že máme 9 kousků, takže jako není to úplně nejhorší, musíme si přiznat, že prostě ježiš, a ještě bombičky pěkně, plesk. No a tečko, tak to je jasný. To i dostalo zezadu, ten si jenom štěknul. No, dobrý, dobrý, zatím to má úroveň, musím se přiznat, i na to, že to je ABčko, tak je to docela bezva. Vidět je, že ten Tigr, pokud ho hraje hráč, který to nějakým způsobem ovládá a nebojí se toho, no tak lze nastřílet velice pěkný nástřel, jak se říká. Víte, že modří stále mají obsazenou základnu, čili vítězí. No a Slepejš se táhne na jejich respawn, což je asi taková ta... A? Bombičky, slyšel? Což je vždycky taková už ta poslední ve své podstatě ta část hry, kdy prostě už animáci vám to obsadějí a už je konec prostě, protože plesk. Protože zkrátka dobře, jakmile vám obsadějí takhle respawn, tak už je to, jak už jste namejdlený. To platí všude. Nemusíte hrát nutně ABčko, to prostě je všude stejné. Tak, už je nabito. Ty bláho, pěkně. Ta věž, viděli jste, jak vylítla, hezky pěkně. Nahoře ještě to KV dvojka. Myslím si, že teď potká svůj nemezis, protože to KVčko určitě, protože víme, že má jednu smrt, tak si myslím, že to KVčko... Ano, škoda. Nicméně trefilo pěkně, ale bum, prásk. No a bylo po žížalkách. Nezrovna často mi posíláte záznamy s vysokými ranky letadel. Tady to je výjimka. Máme zde Focke-Wulf 190 D9, která svého času byla naprosto, ale opravdu naprosto ultimátní. Dneska už to není až taková pravda, nicméně Navaru z klanu TGM nám předvede, že je to stále velmi solidní stroj, obzvlášť když vám, jak se tak říká, prostě štěstí přeje. Takže pojďme se těšit, vidíte, že záznam je velmi dlouhý, takže ho pochopitelně pokrátíme, aby jsme se dostali k těm akcím, takže vzhůru do oblak. Tak konečně dostali jsme se po několika minutách do oblasti, kde se bojuje. Vidíte, že mezi tím, co nám dostoupal, tak drtivá většina, ne-li všichni, ne-li všichni enemáci se zatím stáhli dolů k zemi. Namaru vidí prvního a jde na něj, ví, že jsou víceméně všichni dole, a tak si jde, najpotáme toho Spitfirea, chudinka malej, Prémiová mašinka, jaká byla. Takže to máme hned první sestřel, tady vidíte Spitfirea dalšího. Na tomto ranku už létají opravdu dost dobří piloti, vás upozorňuji. A ten úspěch tady, pokud máte dva sestřely, dá se to klasifikovat jako opravdu úspěch. Pokud máte tři sestřely, jste dobří. Pokud jich máte více jak pět, jste nejlepší. Jste prostě kingové a povede se to opravdu velmi zřídka. Věřte mi, že je to u všech stejné. Myslím si, že i na Maru by mě tohle to potvrdil, že prostě jsou to opravdu výjimky, kdy se zadaří prostě sundat víc jak dva enemáky, tak to jsou velmi dobré, potom je to považováno za velmi, velmi dobrou hru. Na Marovi se ovšem povedlo něco lepšího a my si samozřejmě počkáme. Tak, zde vidíme krásný útok střemhlav na P47. Tak teď nevím, jestli Namaru náhodou nelíznul tou pravou polovinou křídla. Snad ne.
Hned tady čelňák, ale teď už slíznou určitě. Nicméně Spitfire, nevím přesně, jestli náhodou také nějakou nechytil. Nevypadá to. No, zatím to je zajímavé. Mimochodem, přesně když se na to podíváte, bohužel, tak vidíte, že celý tým modrý už je vychcípaný. Naopak, červení jsou na tom velmi dobře. Takže to bude trošičku problém, nebo je to vždycky problém, pokud je takováhle šílená přesila, tak dá se to samozřejmě odlétat, dá prostě se to nějakým způsobem zahrát. Problém bývá vždycky to, že pokud se v tom týmu oponentů najde alespoň jeden, možná stačí i dva, kteří prostě přemýšlí a odletí si stranou, nastoupají si, tak zatímco vy se tady babráte s odpuštěním právě se zbytkem toho týmu, pěknej se střel na Maru, pěknej, chudák, tak právě oni si nastoupají buď do vaší výšky, nebo ještě nad vás, a čím víc se babráte, vidíte, že už jsme ztratili 2,5 kilometru, jen to hvízdlo, prostě je to velmi rychlé. A právě tady už přiletávají další, kteří si mezi tím stačili nastoupat. Tady je ještě s ním další Focke-Wulf. Tak právě oni, ti lidé, kteří si stačí nastoupat, tak vás potom buď to donutí k útěku dolů, do nevýhodné pozice pro Focke-Wulfa, anebo vás dokonce sestřelí, nebo při nejlepším vás poškodí natolik, že prostě viděli jste tady spolupráci. Mnohokrát jsem vám ukazoval, jak taková spolupráce má vypadat. Jeden tahá, druhý střílí. Prostě takhle přesně takhle to má být. Je potěšující, že kluci nejsou spolu v jedné letce, ale potkali se náhodně prostě ve hře. No a viděli jste, že ta spolupráce tady prostě je. Je to prostě ono. Tenhle ten má dva kousky, má úplně stejný letoun a Namaru má už kousky tři. Takže ta spolupráce je tam prostě perfektní. A teď problém. Aha, pozor, CSAF, jo. Tak uvidíme, jak se povede CSAF. Hodíme. No, dobře. Namaru tam pěkně nalítnul, ale co ten Diablo? Namaru se dobře vyhnul, musím se přiznat, to bylo pěkné. Martin teďko hledám nějakého toho loupežníka, zdá se, že tady ten Spitfire je sám osamocen. Nicméně i když je Spitfire osamocen, dokáže natropit hodně velké neplechy. Vidíte, že zatím jsme se přesunuli o kilometr vejš. Takže devítka je dost dobrá, musím se přiznat, zkoušel jsem ji, je dost dobrá do 5 kilometrů. Pak už opravdu, to bylo zajímavé, to, myslím si, že tam byl zásah, ale pak už přátelé, pak už hodně ztrácí a nad 6 kilometrema už ve své podstatě nestojí vůbec za nic. Prostě je to šíleně špatný letoun, dokonce i ten motor vydává jakési skučivé zvuky, neidentifikovatelné, prostě je opravdu velmi špatné je to. To už potom tu D12, ta je do vyšších výšek určená, tak ta tam už potom nezlobí. Nicméně je méně obratná, takže vyberte si, že? Ohoho! Tak teď mě Namaru sám překvapil, že to byl snipe jako prase, viděli jste, že šel do velmi obtížné zatáčky pro Namara, pro samozřejmě. Ten prostě šel do opravdu velmi špatného obratu a Namaru zareagoval velmi hybitě. Řekl bych, že tam bylo i štěstíčko, ale tak to je nutný, ale to teda byl sestřel párek celám, pánové a dámy, to bylo moc hezký. To bylo pěkný. Tam máme Tempesta, ten je hodně nebezpečný. Pokud je to Mark 5, tak v těch výškách Mark 5 Tempest je doslova do písmene smrtelně nebezpečný právě pro tyhle ty 190-ky, to je, ty vole, no to se ani možný, on ho vůbec neviděl. Přátelé, tak to, no, je to Mark 5, vidíte, že Mark 5, teď bude zajímavý souboj, Mark 5 dokáže velmi dobře držet krok s Focke-Wulfem, ne sice v těch zatáčkách, problém je ovšem ten,
že zatáčky ve vyšších rychlostech už dělají problém právě i Focke-Wulfům. No a to je právě trošičku ten problémek. No ale vidíte, že máme ESO, takže pozor, na Maru, ESIčko, oh, škoda, to chtělo o kousíček dřív, nevím, jestli tam něco neslíznul ten Tempestík, vidíte, že na Maru teď ho vytáhl klapky, tlačí ho jak steklej, ten Tempest buď něco slíznul, pokud, oh, škoda, proletl dávkou, už jsme moc blízko, je to 320 metrů, to je hodně blízko, tam nám letěl ještě na pomoc další letoun, ano, Namaru ho zaregistroval krásnou kličkou, viděli jste úplně, jo, prostě přesně takhle, ten Focke-Wulf, takhle se to má létat, prostě jo, paráda. Tak, vytáhneme se na Spitfire, ten pro nás představuje větší riziko, ne. A Tempest, kde máme kolegu, tady, bohužel kolega teďkon udělal chybu, a to poměrně zásadní, vždycky běžte na toho, co je vejš, protože samozřejmě teďkon ten Spitfire nebyl důležitý, ale byl naopak důležitější ten Tempest. Kdyby ten Tempest na to koukal, ten hráč s tím Tempestem, a už máme jenom kulometíky, sakra, tak by dokázal zareagovat rychleji a myslím si, že by měli pánové velký problém okamžitě. Tak teď 190, nic. Špatný úhel. A trefa tam byla, čadí. A Namaru si to sype rychle k letišti, zdá se mi, protože už má jenom kulomety. A ten Tempest je ve velmi dobré pozici. Teď i ten Spitfire se dostal do výborné pozice. To je právě ta síla už právě těch spojeneckých letounů, že ale pěkně. Dobré zásahy tam byly do toho Spitfireu, řekl bych, že ji tam dostal, neže ne. Takže teď už jenom, a to bude problém, jestli Spitfire má kanóny, tak to bude průser. Pěkně, má. Králíček Azurit prostě... Ty Spitfirey, je to, no ty vole, 18, to je neštěstí, ty vole. Tomu neuletíte prostě, neuděláte už skoro nic. Bohužel zdá se, že, ano, bohužel, že přítel na telefonu, jak se zdá, je prtev, zahynul bídnou smrtí. Byl to následek, vás upozorňuji, té jeho chyby. Namaru neudělal žádnou chybu, ale udělal jí právě ten jeho spoluhráč, který pak tam bídně zahynul. Teď uvidíte ve své podstatě jenom úprk Namarův před právě tím Spitfirem a před tím Tempestem. Bohužel Focke-Wulf, i když ho máte ve fullu, tak nedokáže těmto letounům prostě uletět. Hlavně ne Tempestovi, ten Tempest nad zemí, ten prostě, ta Mark 5 teď lítá velmi dobře a Namaru volí samozřejmě útěk na letiště, kde se bude chtít opravit. Nabít si prostě, no to je jasné, prostě klasika. To se, takhle se to dělat musí prostě. Takže, letiště tady a Namaru si jde sednout. Mimochodem přistávání s Focke-Wulfem není nic obtížného, je to, dá se říct, jednoduché, pokud nejste teda poničený, tak Focke-Wulf je, protože má, vidíte, široký podvozek, tak prostě dosedá, dá se říct, velmi, velmi dobře. V tomto případě je Namaru dost rozsekaný, když ono to není vidět, jo, ale vidíte, že křidelko, motor je zasažen i křídlo je dost pohnojeno, jak se říká, cizími střelami. Takže to je vždycky problém. No, počkáme si na Namara, jak dopadne v druhé části. Tak, Namaru tady nachytal ještě jednoho malého koníka na P51. Vidíte, že ten prostě se tam věnuje likvidaci pozemních cílů a absolutně nevěnuje pozornost tomu smrtelnému nebezpečí. Tak to. Smutný příběh, přátelé. Máme tam šestý kousek. Ten byl víceméně zadarmo, ale to už vlastně takhle se to počítá. No. Tam je pochopitelné, že zkrátka dobře. A teď pozor. Tempest. Tak uvidíme možná ještě souboj. Jak to půjde. Ohoho! No tak tohle z toho jako přátelé se málo kdy vidí, že by se Tempest roztrhnul. To je dost blbý, no. Ten tam musel mít přes 8 kilo, protože jinak se Tempest netrhá. Tak to... No, to je jako... Tak, vidíte, že Namaru odchází, odlétá, pardon, s hlavou hrdě vztyčenou, protože, jak se praví v jedné krásné pohádce české,
jednoho zmoždil a druhého zesměšnil, tak přesně to se povedlo na Marovi. Máme 6 sestřelů, hra nám pomalu skončí, bohužel. Myslím si, že Nemaru mě tam něco říkal o tom, že to prohráli nakonec. No, konec konců si to můžeme zrychlit, protože opravdu už je tam jenom kousíček. Nicméně díky moc, bylo to super. A tak tamhle, ano, jasně. Bylo to super, bylo to krásně zahraný od Namara, paráda. Mně osobně se to strašně líbilo. Já osobně se domnívám, že to je jeden z těch nejlepších výsledků, které jsem právě ze 199 vůbec viděl. Tady bohužel uvidíte to, že samozřejmě ty pozemní jednotky si to rozdávají mezi sebou a samozřejmě, že se tam vykrápí a ničí se následně. No a už je konec. Namaru se držel perfektně, viděli jste, že prostě bez vlastní smrti dokázal sundat 6 enemáků. Bravo, přátelé, bravo. Takže mně osobně se právě ta letecká část líbila. Fantastický to bylo, blahopřeju. Přeju Slepejškovi hodně zdaru, aby se mu povedlo synáčka převychovat. No a samozřejmě na Marově sklenu TGM, mimochodem dělali jsme s nimi rozhovor, byla to velká bžunda. Právě jsem ho nahrával na YouTube, na svůj kanál, takže pokud máte zájem, tak se podívejte. Asi si věřte tomu, že prostě problém je v tom, že jak se kecá, jo, tak se moc nekouká na to hraní a na to hraní kolikrát vypadá tak, jak vypadá, takže to je problém. Já doufám, že tyto záznamy se vám líbily, mně se teda opravdu líbily, teď už budu dávat opravdu spíš takový akčnější, takže o to vás chci požádat, aby ty záznamy, které byste mě eventuálně posílali, tak musí být prostě akční, takové, jako nám předvedl například Namaru. A konec konců i Slepejšek, bylo to docela pěkné, musím se přiznat na to, že to byla ABčková hra, kde všichni všechno vidí, prostě nikdo se nikam neschová. Přesto přeze všechno bylo to moc hezké. Přátelé, děkuji vám obou dvou. No a vám divákům díky za pozornost a někdy zase naslyšenou.